den, vítáme vás u našeho pořadu Videomedailanky o sportovcích školy společně s Ondřejem Kuklíkem a Lukášem Mrnkou. Dobrý den, dnes jsem si do studia pozval pana Jiřího Stráněla, který vyhrál 9. ročník ankety sportovce roku. Jiří, dobrý den. Dobrý den. Pana Stráněla jsem si připravil otázky ze sportovního i z osobního života a z jeho období studia na Smíchovské střední průmyslové škole. Já bych se vás zeptal na první otázku, jakému sportu se věnujete? Biatlon. Kdy a jak jste se dostal k biatlonu? K biatlonu jsem se dostal před 11 lety. Bylo to velice náhodou, když jsem šel na školu, na základku, potkal jsem tam pána, který rozdával letáky a prostě se mi to zalíbilo. Měl jste nějaké přestávky? Žádné přestávky jsem neměl, dělám pořád v kuse celou dobu. V jakých klubech jste prozatím působil? No, já jsem zatím takový mateřský týpek, který působí pořád v jednom jediném klubu a to je SK Rover Praha. Byl tento sport pro vás vždy číslo 1? Pořád ne. Jednu dobu jsem měl, když jsem chtěl s biatlonem už seknout a věnovat se něčemu jinému, protože mi připadalo, že biatlon už má plný zuby, ale nakonec to dopadlo, že díky dobrému trenérovi a ostatním záležitostem, co se k tomu semleli, tak jsem zůstal u biatlonu. Věnoval jste se kromě biatlonu ještě nějakým dalším sportům? Věnoval, bylo to hodně jako v rámci tréninku, ale silniční cyklistika a horská cyklistika to bylo takový hlavní dvě. Co pro vás biatlon znamená? Biatlon pro mě znamená asi celkem dost, protože jsem věnul takovou dobu a je to můj skoro životní styl. Co vám biatlon dal a naopak vzal? Tak těch věcí, co mi biatlon dal, by bylo asi nejvíc možnost cestovat po světě, poznávat jiné země a užívat si taky ten sportovní život, což byl můj sen od mládí. A vzal mi asi nejvíc spoustu volného času, který lidi, co ten sport mají. Co považujete za svůj největší sportovní úspěch? To považuji asi své letošní 4. místo na mistrovství republiky a celorepublikový žebříčku jsem byl 3. Máte nějaké další cíle v biatlonu? Cílů mám hodně, ale asi ten největší by bylo vyhrát žebříček, ten celorepublikový a ideální mistrovský titul. Jak vnímá tento sport vaše nejbližší okolí, například přátelé nebo rodina? Já bych řekl, že velice dobře, podporuje mě rodina velmi a přátelé mi taky fandí, když jsem na závodech, takže já si myslím pozitivní tak. Touto otázkou jsem ukončil část sportovní a nyní se přesuneme do části osobní. Zeptal bych se vás na první otázku, odkud pocházíte a kde bydlíte momentálně. Tak pocházím z Prostějova, pak jsem bydlel v Olomouci a momentálně bydlím v Praze ve Slivenci. Jaké jsou vaše oblíbené aktivity mimo biatlonu? Tak jelikož mi biatlon zabere hodně času, tak těch mimo aktivit není moc, ale asi nejvíc si užívám, když si jdu zahrát volejbal, nebo jdeme na tenis nebo takovýhle zážitkový akce. Jaká byla vaše poslední dovolená? Tak poslední dovolená byla teď, když jsem byl v Norsku, měl jsem volno, tak jsem se jel podívat do Norska, chtěl tam jako procestovat Norsko hory a tak. Kam byste se chtěl v budoucnu podívat? Tak ideálně bych se chtěl podívat někam na východ, směr Dubaj, Saudská Arábie, tam hlavně a na Kazachstán. Pracujete nebo ještě studujete? Ne, naštěstí ještě studuju. Pracovat ale musím, jsem tam nějaké brigády, abych si zaplatil různý tréninky a takhle. A kde studujete? Studuju ČVUT strojní fakultu. Jste zadaný, po případě jak dlouho? Zadaný jsem už rok a půl. Jaké byste řekl, že jsou vaše silné a slabé stránky? Tak mezi své silné stránky začínám považovat to, že jsem schopný se přenést přes nějaké neúspěchy a prostě hodit za hlavu a začít s něčím jiným. No a slabé stránky, těch by možná mohlo být více, ale asi takovou nejvíc, co je to, že se nejsem někdy schopný přímo zkoncentrovat na jistou věc. Kdybyste si měl vybrat, z čeho by se skládalo vaše ideální večerní menu? Tak asi by to bylo zajít si nějakou pořádně dobrou večeři, pak zajít s kamarádami někam do klubu a prostě si ten večer řádně užít. Toto byla poslední otázka z části osobní a nyní bych se Jiřího zeptal na pár otázek z ohledně studia na Smíchovské střední průmyslové škole. Jak vzpomínáte na studia na naší škole? Já si myslím, že velice pozitivně, hlavně všechny ty reprezentace za školu a celkově to tady bylo docela sranda mezi klukama. Jaký byl váš nejoblíbenější předmět? Tak samozřejmě tělocvik.
Jaký byl váš oblíbený kantor, po případě kantoři? Tak já jsem spíš měl oblíbené kantory, například pana Housku, Matouška, Petráška a samozřejmě naši paní třídní Chvátkovou. Jak si vážíte ocenění sportovce roku? Tak ocenění sportovce roku si vážím asi všeho nejvíc, protože jsem dostal v životě svůj největší pohár. Jak jste se cítil, když jste získal ocenění sportovce roku? Čekal jste to, nebo jste byl spíše překvapený? Tak cítil jsem se hodně šťastně, protože jako pro mě to sportovce roku bylo docela dobré ocenění, když loni jsem rok předtím jsem byl druhý a když jsem vyhrál, tak to bylo super a spíš doufal jsem v to, protože loňský vítěz už nebyl studentem této školy, takže jsem v to spíš doufal. Touto otázkou bych náš rozhovor ukončil. Jiří, já vám moc děkuji za váš čas a přeji vám hodně štěstí jak ve sportovním, tak v osobním životě. Já taky děkuji. Naschledanou. Naschledanou.